Nyní bych chtěl poděkovat za uplynulých 10 let všem, kdo nám pomáhali, všem našim patronům, a to zejména institucím. Na prvním místě je to samozřejmě město Chrudim, které vedle toho, že nám dává různé příležitosti, tak nás každoročně jako řadu dalších spolků podporuje poměrně štědrou kulturní dotací a jeho představitelé chodí na naše koncerty, což také není úplně běžná věc, takže za to bych chtěl moc poděkovat. Potom bych chtěl poděkovat Chrudimské besedě za to, že nám poskytuje prostory pro naše zkoušky a další také příležitosti a další spolupráci. Chtěl bych také poděkovat Gymnáziu Josefa Resla, které zejména v prvních letech existence o nás pečovalo tím, že jsme zkoušeli v budově gymnázia a také jsme pořádali různé akce a také řada členů sešla vlastně z gymnázia, že v tuto chvíli zrovna tento rok je raritní, protože mám pocit, že nikdo zatím není studentem gymnázia v současné době. A v neposlední řadě bych chtěl poděkovat Chrudimskému arcibiskupství římskokatolické církvi, která se o nás také stará. Yeah.